Ahoj, já jsem Bartix, vítejte u dalšího videa, tentokrát představení novinky od Alby, další ze série her Unmatched od uh, Roba Devio, Jello Games, respektive Restoration Games, kterou u nás vydává Alby. Je to už druhá česká krabice, kterou si můžete koupit. První mám tady chodou okolností taky nebo ne skoro okolností, ale samozřejmě připravenou. Tohle je první verze, která se jmenovala Souboj Legend, ve který jste mohli hrát za Medúzu, Krále Artuše, Alenku nebo Sindibáda. Tady nahoře někde teď vyskočí video, takže tu si dáme na stranu. Můžete koupit další verze, já třeba osobně mám například verzi z Buffy, kde můžete hrát za Buffy, Spike, Willow nebo Angela. Tahle verze ale není v češtině a vychází jich spoustu a spoustu dalších, včetně velkých krabic a nebo malých rozšíření. Můžete si koupit spoustu dalších malých rozšíření, kde jsou například raptoři z Jurského parku, Bigfoot, nebo různý a různý další uh, zlo, zloduchové a superhrdinové. Tahle ta krabice ale, já ji za chviličku rozbalím a ukážu. Mimochodem, na začátku si můžeme říct, teda, že, to je, že to je hra pro 2-4 hráče na cirka půl hodinky od deseti let. Nicméně já ji považuji za dvojkovku a hraju ji většinu času jenom jako dvojkovku, nemyslím si, že je tak dobrá ve třech. To asi vůbec a ve čtyřech, a jako jo, teoreticky asi by se to dalo, ale myslím si, že nejvíc vyniká ve dvou, jako v dvojkovka. Tak tahle ta hra je typická s tím, jak kombinuje různý prostě nesmyslný, až nesmyslný, jako postavy a různý hlavně ty postavy a ty bojovníky proti sobě. Ono tady můžete vidět e, partičku, která není zas tak úplně jako nesmyslná, v buffy taky není úplně nesmyslná, třeba v té první, první krabici, kde máte zároveň artuše a medúzu prostě a takovýhle nesmysly dohromady, se vám může zdát, že to je hodně nesmyslné. Nicméně tahle ta přímo tahle konkrétní krabice a ty hrdiny, který spojuje, tak krásně ukazuje tu inspiraci, ze který tohle to pochází. Uh, možná totiž znáte film Liga výjimečných, který je z roku 2003, hrá v něm mimochodem Sean Connery, tak tenhle ten film je založený na docela slavném komiksu, který se jmenuje League of Extraordinary Gentlemen, to znamená v podstatě to samý Liga výjimečných gentlemanů, uh, který napsal Alan Moore, uh, a to určitě znáte, nebo si, možná, že neznáte, ale, ale ani o tom nevíte, protože to je autor třeba Watchmenu nebo ve jak Vendetta, napsal některý díly Batmana nebo i Supermana, nebo vytvořil třeba komik Spekla, Pekla, který určitě znáte spíš jako skvělý film s Johnny Deppem War, Jacku Rozparovačovi. Tak tohle je podle komiků, který přesně uh, dělá to, že spojuje takovýhle různé uh, postavy z různých filmů a z různých jako, nebo filmů, spíš knižních děl kde je prostě jenom třeba v tom e, v té lize výjimečných máte Alana Kotrmejna, že to je ten jezd dolů krále Šal Šalamouna od H. Ridgera Hagarda, že e, máte tam profesora Moriartyho, který je vlastně z čerlka Holmesa od autor Artura Sir máte tu Minu Harkrovou ta je z Drákuly od Brema Stoukra že tady je Drákula jako takovej. Máte tam Doriana Gray od Oscara Wilda, máte tam Jekyla Hyda právě od Roberta Louise Stevensona, ten je i tady. A nebo tam máte třeba Kapitána Nema od Žila Verna. A v, v, lize výjimečných gentlemanů v komiksu se objevuje spoustu dalších postav, jako klidně i členové Avengers, je tam Harry Potter, Doctor Who, Nikola Tesla, nebo třeba i Mašinka Tomáš spoustu a spoustu různých postav se míchá dohromady v tomhle komiksu a Unmatched je jako dozejista inspirovaný právě tímto tím komiksem a tahle ta krabice je tomu nejblíž, protože právě uh, se dostává jakoby, nebo ukazuje právě ten svět toho viktoriánského uh, Londýna nebo řekněme té viktoriánské doby a toho, jaký ty postavy tam jsou. Krásně by se do toho hodil třeba Van Helsing ještě. Jo? A, a právě ty postavy, které jsou, který jsou z, z toho filmu nebo respektive komiksu Liga výjimečních. Pojďme se podívat dovnitř, protože tahle hra je obsahově celkem jako v pohodě a dá se otevřít rovnou z krabice, takže to tady dáme takhle na stranu. Koukneme se na pravidla. Pravidla jsou úplně jednoduchý. Ta hra je velice jednoduchá a rychlá a dobrá na zapamatování a na naučení nováčku. V podstatě tady máte jenom tři druhy akcí, buď uděláte pohyb, buď uděláte útok, nebo uděláte speciální akci speciální kartou. Jo, není tady moc co řešit, máte tady nějaké speciální pravidla. Tyhle tý konkrétní mapy, tady v tom případě jsou to tajné chodby a speciální pravidla, že ten mlhy, který používá tady neviditelný muž a jinak je, to, jinak je, to, úplně jako v pohodě. Co je teda skvělý, jsou tyhle tý reklamní plagáty, na ty se koukněte, klidně se to zastavte. Protože to je něco, co mě jako neskutečně jako pobavilo. Tady jsou potom vysvětleny ještě nějaký symboly. Ale tohle to můžeme dát pryč, protože to není vůbec důležitý. Důležitý je ten zbytek, co je v té krabici. Už se mi to tady rozsypalo, to je mimochodem trošku problém toho insertu. Co tady máme? Oboustranný herní plán. Opět platí to samé, co platí u všech uh, her. A říkal jsem to i u, u té původní hry, u, u Buffy o který jsem mluvil teda jenom na, st na, st na, streamu, ale, ale, ale je to pravda, kterýkoliv ten herní plán můžete použít pro kterýkoliv tu krabici. Je to se stejně jako ty postavy, tak i ty plány jsou zaměnitelné. V této hře najdete tuto tu londýnskou uličku, kde můžete běhat i po střechách. Cool, je to jako fajný, pokud neznáte ten systém, tak ty někdy ty pole jsou více barevný proto, protože každá ta barva vždycky jsou, je jedna oblast, ve které jako začínáte. Ono to funguje tak, že třeba tady v tomhle tom případě, když začínáte neviditelný muž, tak on si tu mlhu může naházet do té samé oblasti. To znamená, pokud začne, vždycky ty očíslované místa jsou, kde začínáte, pokud začne například tady, tak tato barva tahle šedivá s těma pruhama je ta jedna lokace, to znamená, on si to může dát do těchto těch ostatních šedivých, jo, tu mlhu, ale nemůže to už dát třeba do týhletý, nebo, nebo do týhletý to už je jiná lokace. Pokud jsou více barevní, považuju se za lokace obou těch těch. Jo, takže tohle je klasická mapa, taková jako na mi připadá docela, ono to bude, ko, ko, e, e, ono to bude korespondovat s těma některýma postavama, Protože tady v odsaď sem se vlastně nedá jít, tady sem se dá dostat jenom tady tudy, případně z druhé strany, takže ty střechy jsou jako krásně tematicky daný do toho, že jako na tu střechu se dá dostat pouze dvouma vchodama a dá se tam třeba někdo obklíčit, protože tady v té hře se nedá procházet přes nepřátele. Na druhé straně, druhá strana toho herního plánu je takovejhle nějaké, nějaký panství, nějaký zámek nebo něco takového, Zajímavý na tom, že se tady používají tajné chodby, to znamená, dá se tam procházet tajnými chodbami. Ty jsou znázorněny tady tou ikonou klíče, právě jsou vysvětleny v těch pravidlech a ty tajné chodby vám umožňují rychle se přesouvat z jednoho políčka na druhý. To znamená, tady tudy, tady, tady z toho místa se dá proklouznout sem, jo, nebo do jiného toho místa. E, Tohle jako je jednoduchý mechanismus, jenom si musíte dát pozor na to, že to nefunguje na všechny. Tady v té krabici, jo, ale v některých jiných krabicích jsou, jsou, hrdinové, kteří jsou označeni jako velcí a ty tudy neprojdou, jo. To znamená, není možný projít, projít skrz tu tajnou chodbu, pokud jste velcí. Tak, můžeme nechat herní plán na stole a kouknout se do krabice. Krabice obsahuje takovýhle. To, proč mi ten Sherlock tady vypadnul, takhle. on se, se mi vysypali tyho, ty, ty jeho věci. Uh, ta krabice je úplně stejná jako v té původní hře. Obsahuje čtyři figurky, obsahuje čtyři políčka na karty, případně nějaký dodatečný materiál po stranách a vždycky pod těma kartama obsahuje nějaký dodatečný materiál pro toho hrdinu. Ve většině případů jsou to počítadla životů. Uh, pojďme se podívat, co tady je za ty hrdiny. V první řadě uh, mají tyhle ty podstavečky. V první řadě figurky uh, jsou. Jsou uh, vošovaný, to znamená mají docela, docela pěkný, pěknou grafiku na sobě. Já jsem takhle postupně ukážu a nandám je sem. Tady to je zrovna neviditelný muž, který, který je krásně vidět, jak má jenom ten klobouk, ne, jak mu tam chybí ta hlava, to je docela vtipný. A bude nějaký další číslo. Tak, doktor Jekyll Oppenheim. Sherlock Holmes se svým typickým kloboukem a uh, dýmkou. A, no, samozřejmě, tohle to byl Drákula, to jsme možná neřekli. A každý z, těch, z těch postav má nějaké svoje speciální věci. Uh, Drácula je typický tím, že má svoje sestry. Uh, ty jsou reprezentované tady těma žetonama. V původní hře jste to mohli znát, že třeba Alenka měla toho tlachapouda, mě byl jako žeton, to znamená, Drákula si si uh, vezme sebou na pomoc ty sestry a ovládá je společně. Sherlock Holmes má, má pana Vocna sebou a neviditelný muž neviditelný muž má tu svoji mlhu, to jsou takovýhle žetony, to se rozendá taky po oblasti, kde začíná. A Jekyll a Hyde má e, tenhle ten lektvar, který ale ovšem slouží jenom jako značka, zda je přeměněný e, v doktora Jekyla nebo v pana Haida a je to jenom označení. Podobně to funguje v Buffy u Willow, nebo v původní verzi to, to, bylo u Alenky, že se tím označovalo, že jestli je zrovna velká nebo malá, jo? takže to je takový ten, takový jenom ukazatel. Zároveň všechny postavy mají takovýhle ukazatele zdraví, Mám to nějak blbě, se cvaklí, to nevadí. Kde si trekujete zdraví? To mají všichni pod těma kartama. S tím, že pokud má nějaký. V původní hry, to znáte, pokud má nějaký společníky, tak pokud má nějaký zdraví, tak se trekuje taky. V původní hře právě Tlachapout u Alenky. Drákula tady má jenom svůj ukazatel zdraví, protože ty jeho sestry mají jenom po jednom životu. To je napsané na, na těch kartách, který si ukážeme. Ovšem. Sherlock Holmes a doktor Watson má každý svoje, protože doktor Watson začíná s osmi životama, Sherlock Holmes 16. Že to si můžeme dát tady vedle a můžeme se podívat na ty karty. Každý, každá z postav má takovouhle přehledovou kartu. Na jedné straně je to lama karta, kde vidíte, co můžete ve svém tahu dělat. Vidíte, že to je opravdu jednoduchý. Buď máte manévr, což je v podstatě pohyb plus dolízávání karet, nebo máte zahrání karty, e, takové akční karty s tím bleskem, a nebo je to prostě boj, kdy se, kdy se, mezi sebou prostě pofajtíte s někým jiným, pokud za to splňujete podmínky. To znamená ve většině případů, pokud jste to vedle sebe, protože v této krabici e, jsou všechny postavy, můžou bojovat pouze na blízko, až na doktora Vocna, toho parťáka Sherlocka, se ten může jediný střílet ale v různých krabicích to je různý. A mimochodem, ty souboje na dálku tady v té hře je jedna z věcí, které nejsou úplně do, dořešený, protože ta medúza v té první krabici byla trošku, jak se říká, OP, trošku lepší, než by musela být. Zároveň každá postava, kromě toho, že má daný, jestli je na kolik má životů a kolik má bodů pohybu, a kolik se může pohybovat, to je mimochodem v této krabici taky úplně u všech stejný a všichni mají jenom dva, tak tam máte vždycky nějakou speciální schopnost. U neviditelného muže je to právě to, že on dokáže využívat tyhle žetony, ty mlhy ke svým prospěchu a to různými různýma způsobama. Za prvý, když je u toho žetonu tím toho tý mlhy nebo toho kouře nebo co to je, tak, může, tak má různý výhody, když stojí přímo na tom žetonu tý, toho, mlhy, tak má bonus k obraně, bonus k útoku různých míst, různých míst, a zároveň on pomocí různých karet může ty žetony přesouvat po herním plánu a zároveň, když je přesouvá po tom herním plánu, tak jeho pohyb může dělat mezi těma žetonama. To znamená, on se může, on se může přesouvat z jedné té mlhy na jinou a ti kdekoliv na herním plánu, což je docela hustý. Když se podíváme na ty karty, Nebudeme si je procházet všechny, ale, ale tady vidíte krásně to, že ta, jedle, ta karta tý léčky to můžete zahrát uh, právě jako za tu akci té léčky. Tady vidíte právě, že ty pomocí této akce se dá zadarmo přesouvat ten žeton tý mlhy, protože ono vám to přidá tu akci zpátky, to znamená tuhle když zahrajete, tak ten žeton mlhy musí, můžete předat uh, jinam a uh, vlastně uh, tu akci dostanete zase zpátky takže vás to jako nakonec kromě té karty nic nestojí. Tyhle ty fialové karty, tak jsou karty, které jsou zároveň obrana a zároveň útok, to znamená, dají se použít jak, jak obrany, tak útočný a vždycky je specikon, pro, ho, pro koho jsou určení. Tady v tomhle chvíli jsou vždycky všechny pro neviditelného muže, protože on je sám, ale u těch postav, který mají víc, těch, těch vlastně společníků, tak ta tam bývá specifikovaný a zároveň vždycky tyhle ty bojové karty mají ještě navíc dole nějaký text, který je buď během boje, před bojem, po boji a tak dále, tak způsobují nějakou další akci. Tady vidíte kartu, která je pouze útočná, to znamená dává tři, tři útok, případně je potom můžete vylepšovat zahazování tady tím ještě, to je jako v pravidlech už od té původní krabice a tady tady to je vlastně jedna z typických karet vlastně toho neviditelného muže, která krásně reprezentuje to, jak on vlastně funguje, protože celý ten jeho fight je takový jako uh, Udeř a uteč prostě něco takového, prostě run and gun, nebo jak se tomu říká, že on jako většinu těch jeho karet jsou právě zaměřený na to, že on se velmi rychle pohybuje po pláně, různě teleportuje a tak dále, a vždycky udeří, je pak zmizí a teleportuje se někam pryč. Tady, tady vidíte karty obrany, ty jsou zase určeny pouze na obranu. Uh, vidíte, že ono vám potom dává nějaký bonusy po té obraně a to je vlastně všechno. To znamená, máte pouze tři tyhle ty typy karet u toho neviditelného muže jsou teda takovýhle. Když se podíváme na dalšího, tak Jekyll a Hyde má ta jeho schopnost je právě to, že on se může proměňovat pro na, buď na doktora Jekyll, což je klasický člověk, nebo na pana Hyda. V, těle doktora Jekylla je spíš takový utility support, on se umí léčit a tak dále. V těle pana Hyda Naopak se po každý, když udělá přesun tu akci manévru, ona, ona se říká přesun, ale ona je to zároveň dolízávání, takže ona ta akce se používá často jenom k dolízávání jako k tomu přesunu, tak on se vždycky zraní, jako zraňuje ho to, to znamená musí s tím počítat a on se proto musí vždycky proměňovat zpátky do toho doktora Jekylla, aby se mohl vyléčit. Zase tady vidíte krásně, jak jsou ty karty specifikované, že v podstatě jako tahle tady používá pouze, pokud je doktor Jekyll, tady ta pokud je proměněný jako pan Hyde, jo. Zase vidíte, že úplně stejný systém má prostě obraný karty, obojetné karty, bojové karty, anebo tyhle ty karty toho, uh, toho, mm, Tý léčky s tím žlutým bleskem. Mimochodem, podivný případ je název té knihy, že jo, původní, to se mne podivný případ doktora Jackila a pana Haida ta kniha, z to vychází. Doktor Jekyll a pan Hyde, takový, jako, takový prostě typický jako bojovník, za toho jsem ještě jak mě pořádně nehrál. Sherlock Holmes je speciální, protože má pomocníka, to znamená pohybuje i tím doktorem Watsonem. Doktor Watson je speciální, protože má, protože má souboj na dálku jako jediný tady z této krabice a oni mají trošku takovou specialitu, že uh, oni ty jejich efekty, které jsou ty akce, to znamená ať ty léčky nebo efekty těch akčních chary, tak nejdou nějak rušit. Ono spoustu postav ty efekty může rušit, to znamená, že uh, vlastně Uděláváme vám reakční kartu a zruší vám nějakou vaši akci u doktora, teda pardon, u Sherlocka se to nejde. Doktor Watson ho může nějakým způsobem léčit, nějak si vzájemně podporujou a je to taková jako podobná postava, mi připadá jako právě ta Alenka. Akorát teda tematicky jako Sherlock Holmes umí prohledávat třeba balíček jako soupeře, takže to je to takový tematický, jako, jako že je to detektivní práce. Jo, tady zrovna ta karta je vidět. Jo, zase opět můžeš prohlídnout důkazy, jsou různé ty dedukční jeho, jeho schopnosti. Vyměňování místa, Tady právě vidíte, že tato karta je velmi silná, protože doktor Watson, ona obecně útoky na dálku v této hře jsou velmi silní. Takže tady je vidíte, jako že doktor Watson má tyhle, to tak nevidíte. Tady vidíte, že doktor Watson má služební revolver, že je tady specifikovaný, že může požádat jenom von a že dává pět zranění, což je opravdu hodně. Jo, Takže uh, Sherlock Holmes a doktor Watson, synergie mezi sebou, uh, docela rychlá postava, umí se hodně rychle pohybovat v po plání. Nakonec je tady drákula, který má vlastně ty tři sestry, každá z nich má pouze jeden život, takže oni jsou jako Glass Cannon. Je to podobný, jako měla ta meduza v tom, v tom, myslím, že to měla ta meduza, jako nechci kecat, jo? Ale jo, myslím si, že jo. Myslím si, že ta miruza měla ty ty. Uh, Drácula saje krev hnedka na začátku, tahu a tady vidíte, že prostě on jako je zase zaměřený na synergii s těma sestrama a tady je... Uh, tady je jako hodně, hodně zaměřený na to, jestli jste viděli třeba film Fan Helsing, tak jak oni ty sestry jako by kooperovali a hodně si pomáhali mezi sebou, že tam byli vidět, že ty, oni jsou to takový ty uh, harpie nebo co, co, je zač, tak tady krásně vidíte, jak ty karty fungují, že oni, se, oni si můžou nahánět mezi sebou ty, toho protivníka k sobě a pak každá mu dá nějaký zranění, případně jako extrémně silný útok, který je tenhle ten, tohle to je jako masakr teda. Ještě jsem tady hledal jednu kartu. Co umí proměnit třeba na, na jo, tohleto. Jo, že se umí proměnit úplně, teda proměnit, přesunout mě kamkoliv teleportovat, to je taky zajímavý. Ale Jo, tady je třeba karta uh, té lsti, která by, která by, jako by mohla rušit efekty, ale třeba u toho Sherlocka by to nefungovalo. Ještě musím najít. Jo, může oživovat ty sestry. Jo, tady zase jako nějaký prostě úplně jako uh, buff toho útoku na základě toho, jestli jsou tam ty sestry nebo ne. Tady zase nějaký buff toho útoku na základě toho, jestli jsou tam ty sestry nebo ne. Každopádně drákula hodně zaměřený na to právě, že se že obklíčujete těma sestrama prostě ty nepřátelé a různě si toho, toho nepřítele mezi sebou popinkáte a vlastně ta synergie těch sester mezi sebou tomu dodává sílu tomu útoku potom. Ta hra je jinak jako principiálně úplně jednoduchá. Snažíte se posekat a co nejrychleji se zabít. Většinou to do té půlhodky stihnete v těch dvou. Je to fakt super co je důležité, tak když se vylížete z těch karet, můžete jich mít vždycky na ruce sedm, pokud se nejmílim, a e, když je máte moc, tak musíte zahazovat, ale zároveň, když se vylížete z těch karet a ty karty vám dojdou, tak potom vás to postupně zabíjí. To znamená, ta hra má i mechanismus toho, že vás jako postupně doběhne prostě a stejně vás postupně ta hra umlátí, i kdybyste se snažili schovávat. To znamená, uměle vás to nutí stejně jít do toho vašeho nepřítele, nějak se nikde netaktizovat a nic a nenahrábávat si karty na ruku, ono to nemá moc smysl. Většinou v této tý hře je spíš velká zábava to, když prostě vytaháte to, co máte na ruce a prostě snažíte se kosit a největší sranda je prostě vůbec jako ten kontaktní boj. Tady v tom je to silně konfliktní, ale to samozřejmě musí být, protože je to skirmishovka, takže tam prostě se od toho, od toho, očekává. Co je opravdu jako skvělý, že můžete vzít ty ostatní krabice a můžete to nakombinovat, to znamená, můžete vzít tu buffy, vytáhnout si z toho prostě buffy, která je úplně jako skvělá, nebo vilou, která je jako úplně jako mega dobrá, tady z této krabice třeba tak e, vytáhnout prostě buffy a postavit si ji proti tomu viditelnému muži a ten mechanismus funguje pořád dál. Co teda úplně jako nefunguje, je, že ty postavy nejsou vyrovnaný, nebo respektive oni jsou jakž takž vybalancovaný v té konkrétní krabici, i když tady i tady je to trošku jako, že občas si říkáte, ty vole, tenhle ten prostě proti němu se hraje hodně blbě, ale na příští krabice už se to začíná jako dost, dost jako dělat problémy a rozhodně to nebude tak, že ten mechanismus je nerozbitelný a že by furt fungoval prostě 100% na příčkama krabicema. To fungovat pravděpodobně nebude, jako nikdy. To znamená, že musíte si dát pozor na to, že prostě některé postavy budou extrémně silný proti jiným. A jako už to bylo právě v té minulé verzi, v té původní krabici to bylo vidět na té meduza. Ta meduza je prostě jako přesílená tím, že střílí a ještě má ty svoje ty svoje prostě jako pohumky. tak je extrémně silná prostě a uh, bylo to krásně v té původní hře vidět, tady v tý, tady v té, uh, to úplně tak jako necítím, ale nezahrál jsem zatím těch her dostatek, ale rád to zase vrátím na, na, stůl, protože mi to opravdu baví. Jako dvojkovka si myslím, že to je jako jedna z nejlepších věcí, co nás mohlo potkat. V těch třech a čtyřech hráčích bych to asi úplně ani jako nehrál. I když jsou názory, že ve čtyřech se to dá jako týmovka, já jsem to jako zkoušel ve třech a to je, to je nuda a je, jako nefunguje to, není to tam jako daný. Na té krabici by mě nemělo být dva a čtyři, ale dva a čtyři, protože pro ty tři to jako je nesmysl. Jo, uh, co se týče nějakého zpracování, tak extrémně prostě jako dobře tady vypadají ty, ty arty na těch kartách. A celkově, jako na veškerém tom herním materiálu, to prostě už jsme viděli, ale v tom původním videu ty obrázky jsou skvělý, Prostě ten, kdo to maluje, tak je krásný, že to je prostě takový komiksový styl, ale takový jako hodně, hodně, hodně dobře jako udělaný a koresponduje to. Navíc je to všechno tematický, není to tak abstraktní, jako někdy hry umějí být, není to o tolik v obočítání, ale opravdu ty mechanismy jsou tematický a hodně se dějí na ty konkrétní postavy a to je věc, která je asi tím největším, ale úplně největším jako plusem tady té série Unmatched. A já si myslím, že jako je hrozně fajn, že Alby to vydává dál. Myslím si, že úplně vím, jaká bude další krabice. Pravděpodobně to bude ten volume té původní verze, protože tam jsou ty nepřa, teda tam jsou takový ty méně licenční postavy, řekněme pořád. To znamená, nevlastnějí na ně práva žádný filmový studia a takovýhle věci což je jako důležitý samozřejmě z hlediska jako peněz za ty licence, nebo za to, jak těžký je prostě získat tu licenci třeba i na ten překlad, takže to si myslím, že toho se určitě od Alby ještě dočkáme, ale uvidíme, jaký další krabice vůbec jako v originále ještě vzniknou, protože Byť to na začátku vypadalo jako, že to vybouchlo a úplně je to na jednou milion prostě k dispozici, tak teď to trošku zase usnulo, a zdá se mi, že toho moc jako nového nevzniká, protože když jsme se o tom bavili naposledy na na streamu, jako opravdu třeba před půl rokem, tak od té doby pod, pokud vím, tak není oznámení žádný nový. Žádná nová krabice. Takže buď ta série jako umřela, což by byla velká škoda, anebo prostě se chystá něco dalšího, třeba to bude až za rok. Možná jsme si zvykli na to, že ty hry vycházejí hrozně rychle a tak kecám kraviny. Mimochodem ty uh, rubový strany těch karet taky skvělý, jako ty moje krásné arty a ono už to tak bylo i v té původní jo, hře. Tady třeba klepadlo na, na tý uh, Baker Street 221B. Slavný U, u doktora Jekyla a pana Haida tak nějaký dveře jako dvojitý nějakým jako symbolem dvojitým a, a tady u neviditelného muže nějaký taky jako klepadlo na dveřích asi jako do jeho domu. Takže, takže tak, za mě teda za těch tisíc korun asi nekoupíte takhle dobrou bojovku. Pokud chcete něco rychlého, chcete si ve dvou prostě rozbít držky s různými postavami, tak do tohohle toho jděte. To je jedno z nejlepších věcí, co si můžete dneska jako v dnešní době koupit. A i vzhledově, i tím, jak se to jednoduše hraje, i tím, jak to je zábavný, i tím, jak je to variabilní, protože je to jako těžce asymetrický a jako i tím, jak to vypadá. Samozřejmě ty vošované figurky, jo, všechno prostě Naprosto jako pecka a za mě tohle je opravdu krásná věc a ta původní krabice, kterou teda jsem, jsem jako dlouho nehrál, tak mě zase donutila to vytáhnout a zkusit třeba nakombinovat opravdu něco z té buffy a nebo něco z té původní krabice do tý nový. Já si myslím, že to bude asi všechno, co jsem k tomuhle tomu chtěl říct. Ono, ono, byť je to jako hezká hra, tak zase úplně tak jako tolik se toho o tom říct nedá, protože je to opravdu jednoduchý. Uh, musíte si to vyzkoušet a odehrát si těch her hodně, abyste zjistili, jaký to ve skutečnosti je. Za mě, uh, už jenom tím, jak opravdu a znova se asi opakuju, ale už jenom tím jak jednoduchý je tohle vůbec rozjet. Tak už jenom tím si myslím, že si to zaslouží určitě vaši pozornost. Já jsem Bartix. Díky, že jste se na toto video koukali, dejte like, odběr, pokud ještě nemáte a napište komentář, i která z těch krabic se vám líbí nejvíc, kterou byste nejradši chtěli a jaký dva hrdiny byste postavili proti sobě napříč klidně všem krabicema. Jestli vás zajímá, jak by dopad souboj Sherlock Holmes versus Raptor z Jurského parku, mě teda jo. Mějte se krásně uvidíme se zase někdy příště. Čau, čau.